Takže dobrý den. Dnešním tématem jsou vícestupňové zesilovače. Vícestupňový zesilovač může vypadat třeba takto. Dáme sem první stupeň se společným emitorem a se sériovou zápornou zpětnou vazbou tady dole v emitorovém odporu. Tak, aby to bylo pestré, tak druhý stupeň navážu přímou vazbou. a bude to čistý zesilovací stupeň bez zpětné vazby a plus přidám ještě třeba kapacitní vazbu připojený třetí stupeň podobný. Takže ten tady musí mít ten tady musí mít odpor pro nastavení pracovního bodu. Zatímco ten druhý stupeň ho mít nemusí, protože jeho bázovým odporem je kolektorový odpor prvního stupně. Tohle zapojení by asi v praxi nikdo nevymýšlel, protože plácat přímou a kapacitní vazbu je nesmysl. Asi bych to měl celé vázané v reálu přímo, anebo všechno kapacitně, ale tohle je spíš tak pro pestrost. Tak, takovýto zesilováč by vypadal následně. Představme si, že ty tranzistory použijeme nějaké transistory se zesilovacím činitelem H2.1 rovno stop. Ten první stupeň bude mít pomocí těchto dvou odporů, řekněme, zesílení 10. Snížím ho 10 krát ze na 10. Tyhle dva stupně budou mít pro velmi malé signály zesílení zhruba podobné H21, tedy blížící se stovce. Jak by to dopadlo, kdybych tam nedal zpětnou vazbu? Tak výsledné zesílení první stupeň by měl 10, druhý stupeň a třetí stupeň by měl 100 výsledné A by bylo 10 krát, to je 1000 krát, to je 100 000. Pokud bych na vstup přivedl 1 mV, tak na výstup by teoreticky mělo, mělo, být 100 voltů. To znamená, že napájení by muselo být podstatně vyšší. To by vůbec nemohlo fungovat. Fungovalo by to pro strašně slaboučký signály v mikrovoltech a ty by byly zase zašuměný, zkreslený, nepraktické. Pokud ale já bych tady dal odpor a nastal bych takovou velikost, aby touto zápornou zpětnou vazbou, a je záporná, protože první transistor v fázi obrací, druhý obrátí zpátky a třetí zase obrátí. Takže vazba eh, fáze obrácená je. Jedná se tedy o zápornou zpětnou vazbu, paralelní, střídavou. A řekněme, že ten odpor vymyslíme tak velký, aby tato zpětná vazba snížila zesílení toho zesilovače tisíckrát. No a když toto zesílení snížím tisíckrát, tak dostanu A po zpětné vazbě. Tohle to bude třeba nějaké A s čarou tím pádem a tohle bude celkové A. Dostanu 100 000 děleno, tisíce maté 100. Výsledek je stejný, jako kdybych použil jenom tenhle ten stupeň. Rozdíl je v tom, že se mi tisíckrát snížilo zkreslení. Takže tohle je nějaká možná konstrukce, pravděpodobně v reálu s přímými vazbami všude kde mám ze zkreslení menší, než kdybych použil jeden stupeň. To je jeden z případů použití více zesilovače. Naskládat za sebou, nakaskádovat stupně, abych docíl velkého zesílení a to pak srazíme s pětnou vazbou zápornou. Další varianta více zesilovače no, je případ, kdy mám jeden stupeň s nějakým zesílením, tedy klasický transistorový zesilovací stupeň. Pravděpodobně se zápornou zpětnou vazbou, která jeho zesílení trochu zmenší. Takže výsledné zesílení tohodle z toho a jedna bude přibližně RC -QRE. Nevím, jestli jsem se o tom zmiňoval, když jsem mluvil o té záporné zpětné vazbě. Tohle je hodně přibližný výpočet zesílení zesilovače, který má v emitoru odpor. Ono to zesílení v reálu je menší než tohle číslo o něco. Tak a tady mohu za to nakaskádovat třeba sledovač. Tedy zapojení, o kterém jsem mluvil v minulém výkladu, sledovač signálu, No a konec. No a máme zesilovač, jeho zesílení je přibližně RCQRE a druhý stupeň má zesílení A2 rovná se 1. Takže tenhle stupeň se na zesílení podílet nebude. Jaké budou výsledné vlastnosti tohoto dvoustupňového zesilovače? Ten druhý stupeň zajistí, že to má velmi malý výstupní odpor, o čem jsme se bavili minule při sledovači. Pokud bych chtěl aby, pokud by mě zajímal více vstupní odpor, no tak bych ten sledovač akorát dal před ten zesilovač a pak bych měl zapojení s prakticky stejnými vlastnostmi, co se týče zesílení, tedy RCQRE, ale naopak by to mělo velký vstupní odpor, pokud by to byl požadavek toho zapojení. Takže druhá z variant zapojení více stupňového zesilovače, první varianta byla třístupňová, druhá varianta je dvoustupňová, Další varianta, je to, že tam jsou ty transistory zapojeny trošku jinak. Ona je otázka, jestli jsou ty stupně dva, nebo jestli je to jeden dvoutranzistorový stupeň, to je trošku otázka téměř filozofická, ale představme si jednotranzistorový zesilováč, zapojený takto. RBRC. Tadyhle někde máme napájení, tak. A já k němu udělám druhý úplně totožný a tadyhle ho ozrcadlím sem. Podstatné je, že by měl mít úplně stejné hodnoty odporů. Ale že i ty tranzistory by měly mít pokud možno stejný zesilovací činitel. Čehož se dá nejlépe dosáhnout tak, že použijeme dvojici transistorů integrovaných na jednom čipu v jednom pouzdře, které se navíc vzájemně teplotně vyvažují a tam v podstatě to zajistit můžeme. Stejně tak to můžeme velmi snadno zajistit tuhle kombinaci uvnitř jakýchkoliv analogových integrovaných obvodů, kde se to velmi často používá. Ale my se dostáváme k tomu, proč se tohle používá, k čemu to bude dobré. Tadyhle propojím dřív, Tak, a tohle bude takhle druhý nějaký pol. A teď já vemu tenhle vstup a dám ho sem. Vrátím se k tomu, proč měl transistorový zesilovací stupeň na vstupu vazební kondenzátor. Aby nám z napájecího zdroje plus UC nešlo napětí do země přes zdroj vstupního signálu. Ale to tady jít nemůže, podívejte se. Tady je nějaký potenciál, daný pracovním bodem toho transistoru, těmi dvěmi odpory a zesilovacím činitelem transistoru. Protože tenhle ten stupeň je úplně totožný, no tak musí mít tady v tom bodě úplně stejný potenciál, jaký je v tomhle bodě. A jestliže mezi těmito dvěmi body je nulový rozdíl stejnostměného potenciálu, no tak nám tam z toho zdroje nemá co téci, nemá to kam téci. Takže já se mohu přivést napětí signálové střídavé napětí U1, aniž bych tam měl ten vazební kondenzátor, kde vezmu výstup. No tak typicky ho vezmu tady mezi těmi kolektory. A tady bude U2 s otočenou fází a veliký. Čili malé U1, velké U2 s otočenou fází, s tím, že opět v těchto dvou bodech je klidový pracovní bod naprosto totožný a tudíž mezi nimi nemá co protékat stejnosměrný proud, tudíž tam není potřeba oddělovací kondenzátor. Ovšem druhý bod napájení je tady, minus UC, a ten nemá tady s těmi póly nic společného. Takže jakou výhodu má tento zesilovač? Tento zesilovač se jen tak tak no nazývá rozdílový nebo také diferenční stupeň. Říká se mu stupeň, i když jsou tam transistory dva, a proto taky se mu zařadil do vícestupňových zesilovačů, ale on to je ve skutečnosti jeden dvoutranzistorový stupeň zesilovací. No a Schrňme si výhody a nevýhody. Tak jasná výhoda je, že tam nemám oddělovací kondenzátory a tudíž to umí zesilovat i velmi nízké frekvence a tedy i stejnosměrné napětí. Takže tento zesilovač můžeme umístit třeba na vstup stejnosměrného milivoltmetru pro zesílení těch milivoltů, abychom je mohli digitalizovat v případě digitálního multimetru například. Jakou to má nevýhodu? Nevýhodu to má v tom, že vstup Výstup a záporné napájení nejsou na společné zemi. Že je to vlastně všechno plovoucí, že jsou dva póly vstup, dva póly výstup, dva póly napájení a nic z toho není společné, nic z toho není zem. Takže s tím se musíme nějak poprat. Takže to je takzvaný rozdílový nebo diferenční stupeň a poslední zapojení více stupňové zesilovače, kterým se budu zabírat, je opět zapojení, které je v spíše jeden stupeň, ale obsahuje dva transistory. A to je dvojčinný zesilovací stupeň. Zapojení vypadá následovně. Si ho kousek předmaluju tady. Tak, tady dáme jeden klasický sledovač, tedy zesilovač, který má kolektor připojen přímo na napájení a emitor jde do zátěže. Ta zátěž bude, ta zátěž bude tady. A tady dáme napájecí napětí UC pokud by tady byl vstup, tak by to byl klasický sledovač. Jenomže já tady dám ještě druhý sledovač, který bude napájen napájením opačné polarity a bude tam použit transistor PNP. A víme, že u transistoru PNP se všechno řeší stejně, akorát se všechny polarity otočí. Takže já ho budu napájet tady z toho zdroje UC, který bude mít nahoře plus a dole minus. Takže budu napájet minus napájecí napětí do kolektoru PNP transistoru a on přes tenhle ten odpor tvoří sledovač a on by měl vstup tady. No a já do těch vstupů pustím stejný signál. Je to zjednodušený, zase se to tak, úplně takhle nedělá, dělá se to trošku komplikovaněji, ale pro jednoduchost můžeme říct, že tohle bude nějaké U1, tady na zátěži bude U2. Proč jsou tady tyhle ty diody? Protože kdyby tam byl zkrat, tak by ten pracovní bod těch dvou transistorů byl takový, že by ty báze byly na stejném potenciálu a tudíž by tudy ani tudy nemohl téci z jednoho potenciálu do toho samého prout a ty tranzistory byly oba zavřené a pracovalo by to téměř pracovalo by to ve třídě C, což se nám nehodí. Pokud bych tady dal nějaký odpor, tak by to bylo nějakým způsobem teplotně závislé a dost špatně by se to nastavovalo. Pokud sem dám dvě diody, tak tím zajistím, že tady na těch dvou PM přechodech bude stejný úbyt, jako tady na těch dvou PM přechodech a pak se těmito odpory mnohem lépe nastavuje pracovní bod těch dvou tranzistorů. Takže tu máme dva sledovače, z nich jeden zesiluje kladnou ten Tenhle ten. A druhý zesiluje zápornou vlnu. Pokud by ty zesilovače byly nastaveny do třídy A, tak by každý zesiloval obě vlny proti sobě. A tady by se ten vliv sčítal. Pokud bych ty zesilovače nastavil do třídy B, no tak by každý zesiloval jenom jednu půlvlnu a proudově by se to sčítalo podle prvního kyrofa zákona v tomhle uzlu na té společné zátěži. Pokud bych tento zesilovač nastavil do třídy AB, tak by, každý, tak by jeden z nich zesiloval jednu celou půlvlnu a kousek druhé a ten druhý by udělal to tež na druhé straně. Takže v každém případě bez ohledu na AB nebo AB, tady budou zesíleny na zátěži obě půl vlny A protože tyhle ty transistory jsou sledovače, tak to zesiluje pouze proud. Takže tohle je pouze proudový zesilovací stupeň. Napětí jsem si musel vyzesilovat v nějakých stupních předtím, a teďko zesílíme výrazně proud, a ve výsledku je, že toto se používá jako zesilovač výstupní výkonový. Ať už tím výkonem jsou milivaty, nebo vaty, nebo stovky vatů, je to jedno. Může to být nějaký slavoproudý sluchátkový zesilovač, který bude mít předtím dva napěťové stupně, nějakou zápornou zpětnou vazbu a na konci bude toto. Ale může to být také zesilovač pro audiosignály s výstupním výkonem velký desítky nebo i stovky vatů na zátěži, kde tyhle transistory by samozřejmě byly rozměrově trošku větší než ty úplně titěrný a by musely být přimontovány na chladič. Či obecně toto použití neznamená jenom velké výkony, ale obecně to koncový výstupní stupeň nějakého systému, tedy dvojčinný zesilovací stupeň. No a to by asi tak bylo všechno k vícestupňovým nebo více zapojením. Takže máme za sebou princip zesilovače, třídy zesilovačů, Vazby a zpětnou vazbu a dneska jsme se podívali, jak se to dělá, když, se chce, když chceme zapojit více transistorů. Příště nakousnu pojem operační zesilovače, to znamená, že vymyslíme nějaký univerzální mnoha zesilovač, teda my ho vymýšlet nebudeme, ten už za nás někdo dávno vymyslel. Někdo ho za nás dal do pouzdra integrovaného obvodu na jeden čip. A my si ho jenom koupíme a budeme se na příštích několika přednáškách dívat na to, jak snadno se s tím bude pracovat. Takže příště nás čekají operační zesilovače. Děkuji za pozornost.